Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál J117 se zabývá synovou a kosinovou větou. Synova věta. Synova věta nám umožňuje řešit obecný trojúhelník. Nejčastěji používáme ve tvaru pro každý trojúhelník ABC, jehož vnitřní úhly mají velikosti alfa, beta, gamma a strany délky malé a malé b malé c platí, že a lomeno sinus alfa se rovná b lomeno sinus beta se rovná c lomeno sinus gamma a to se rovná 2r, kde r je poloměr kružnice opsané trojúhelníku ABC. Je známe i jiné znění ve tvaru poměr velikostí stran trojúhelníku ABC se rovná poměru velikostí protilehlých vnitřních úhlů. Pak A ku B ku C se rovná sinus alfa ku sinu beta ku sinu gamma. Synovu větu nejčastěji používáme pro řešení obecného trojúhelníku známe-li za A dvě strany a úhel proti větší z nich, a za B dva úhly a jednu stranu. Část synové věty si můžeme odvodit. K odvození použijeme obecný trojúhelník, jehož vrcholy označíme ABC. Jeho vnitřní úhly při vrcholu A označíme alfa a při vrcholu B beta. Z bodu C spustíme kolmici na přeponu, tedy na stranu AB, představuje výšku na stranu C trojúhelníku ABC. Patu kolmice označíme C0. Z pravoúhlého trojúhelníku C, C0B, pak vyjádříme sinus úhlu beta jako výška, tedy odvěsná, ku přeponě A. Pro výšku V pak platí, že se rovná A krát sinus beta. Podobně na druhé straně z pravoúhlého trojúhelníku CC0A můžeme vyjádřit sinus alfa jako výška ku přeponě, kterou je strana B, takže výška se rovná B krát sinus alfa. Obě výšky jsou stejné. Můžeme tedy vyjádřit, že V se rovná V a na levou i pravou stranu dosadit vyjádření z pravouhlého trojúhelníku. Potom A krát sinus beta se rovná B krát sinus alfa, což převedeme do tvaru A lomeno sinus alfa se rovná B lomeno sinus beta. Podobným způsobem bychom dokázali i další části synovy věty. Využití synovy věty si ukážeme na příkladě. Určete délky stran a velikosti všech vnitřních úhlů trojúhelníku ABC je-li dáno. A je 5 cm, úhel alfa 60 stupňů a úhel beta 70 stupňů. Úlohu začneme řešit rozborem dané úlohy, k čemu nám pomůže náčrtek. Načrtneme trojúhelník ABC, ve kterém vyznačíme známé údaje. To znamená úhly při vrcholu A, alfa, při vrcholu B, beta a stranu A, tedy odvěsnu BC. To znamená, že chceme vypočítat stranu B, stranu C a úhel gamma. Začneme úhlem gamma. Alfa plus beta plus gamma je 180 stupňů, takže gamma se rovná 180 stupňů minus součet alfa plus beta. Což je 180 stupňů minus 60 stupňů plus 70 stupňů a 180 minus 130 je 50 stupňů.
Dalším krokem může být výpočet strany B, k tomu použijeme sinovu větu ve tvaru B lomeno sinus beta se rovná A lomeno sinus alfa. Takže B vyjádříme jako A krát sinus beta lomeno sinus alfa a dosadíme 5 krát sinus 70 stupňů lomeno sinus 60 stupňů. Snadným výpočtem pak vyjádříme, že B má délku 5,4 cm. Třetím krokem pak je výpočet strany C. Také stranu C vyjádříme pomocí sinovy věty. C lomeno sinus gamma se rovná A lomeno sinus alfa. Odtud se strana C rovná A krát sinus gamma lomeno sinus alfa. To se rovná 5 krát sinus 50 stupňů lomeno sinus 60 stupňů. A snadno vyjádříme, že C je 4,4 cm. Na závěr ještě ověříme, zda je naše řešení opravdu v pořádku. To znamená, že platí jednak trojúhelníková nerovnost, to znamená, že součet dvou menších stran je větší než strana třetí. 4,4 plus 5 je určitě více než 5,4. A dále, že proti největší straně leží největší úhel. Nejdelší stranou je strana B, její délka je 5,4 cm a proti ní leží úhel beta 70 stupňů. Nejkratší je strana C, 4,4 cm a proti ní leží nejmenší úhel 50 stupňů. Kosinova věta. Také kosinovou větu využíváme k řešení obecného trojúhelníku. Platí, že pro každý trojúhelník ABC jehož vnitřní úhly mají velikosti alfa, beta, gamma a strany délky ABC platí. A na druhou se rovná B na druhou plus C na druhou minus 2BC kosinus alfa. B na druhou se rovná A na druhou plus C na druhou minus 2AC kosinus beta. A třetí tvar C na druhou se rovná A na druhou plus B na druhou minus 2AB kosinus gamma. Kosinovou větu používáme, známe-li dvě strany a úhel, který svírají, nebo všechny tři strany. Kosinova věta C na druhou se rovná A na druhou plus B na druhou minus 2AB kosinus gamma je zobecněním Pythagorovy věty pro obecný trojúhelník. Je-li gamma 90, pak kosinus 90 je 1. Ukážeme si odvození kosinovy věty A na druhou se rovná B na druhou plus C na druhou minus 2BC kosinus alfa. Sestrojíme tedy trojúhelník ABC, jehož strany označíme malé a malé b malé c, vnitřní úhly při vrcholu A alfa, při vrcholu B beta, a výšku na stranu C jako úsečku PC. Pak z pravoúhlého trojúhelníku BPC můžeme vyjádřit Pythagorovu větu ve tvaru A na druhou se rovná PB na druhou plus PC na druhou. Z obecného trojúhelníku ABC vyjádříme, že úsek přepony PB se rovná celá přepona C minus úsek přepony AP. Z pravoúhlého trojúhelníku APC můžeme vyjádřit sinus úhlu alfa. Sinus alfa se rovná PC, což je výška, ku přeponě straně B. PC se pak rovná B krát sinus alfa a tento výraz můžeme dosadit do první rovnice za PC. Z pravoúhlého trojúhelníku APC můžeme vyjádřit i kosinus úhlu alfa jako úsek přepony AP ku přeponě B. Takže AP se rovná B krát kosinus alfa a také tento výraz můžeme dosadit tentokrát do druhé rovnice. Druhou rovnici tak můžeme přepsat do tvaru PB se rovná C minus B krát kosinus alfa. Vše pak můžeme dosadit do první rovnice. Ta je ve tvaru
PB na druhou plus PC na druhou a tam dosadíme, takže po úpravě dostáváme C minus B krát kosinus alfa, to celé na druhou, plus B krát sinus alfa na druhou. Umocníme, čímž odstraníme závorky, takže A na druhou se rovná C na druhou minus 2BC kosinus alfa plus B na druhou krát kosinus na druhou alfa plus B na druhou krát sinus na druhou alfa. Z posledních dvou členů můžeme vytknout B na druhou. A na druhou se tak rovná C na druhou minus 2BC kosinus alfa plus B na druhou krát závorka kosinus na druhou alfa plus sinus na druhou alfa. Výraz v závorce je podle goniometrických vzorců roven 1. Takže rovnici přepíšeme. A na druhou se rovná C na druhou minus 2BC kosinus alfa plus B na druhou. A přehodíme pořadí, takže A na druhou se rovná B na druhou plus C na druhou minus 2BC kosinus alfa. Tím jsme odvodili jednu část kosinovy věty a podobně bychom dokázali i další části. Využití kosinovy věty si ukážeme na příkladu. Určete délky všech stran a velikosti všech vnitřních úhlů trojúhelníku ABC, je-li dáno A je 10 cm, B je 9 cm a C je 11 cm. Také v tomto případě provedeme rozbor úlohy pomocí obrázku. V trojúhelníku ABC známe všechny tři strany, takže naším úkolem je dopočítat všechny tři úhly alfa, beta a gamma. Prvním krokem bude vyjádření úhlu gamma, protože strana C je nejdelší a proto nejdříve vypočítáme největší úhel. To nám umožní pro řešení dalších úhlů využít synovu větu, nebo žádný vnitřní úhel trojúhelníku ABC už nemůže být větší než právě úhel gamma. Úhel gamma vypočítáme pomocí kosinovy věty ve tvaru C na druhou se rovná A na druhou plus B na druhou minus 2AB kosinus gamma. Od obou stran rovnice odečteme C na druhou a přičteme výraz 2AB kosinus gamma. Pak vlevo dostáváme 2AB kosinus gamma a to se rovná A na druhou plus B na druhou minus C na druhou. Kosinus gamma chceme osamostatnit, takže celou rovnici podělíme výrazem 2AB. Kosinus gamma se tak rovná A na druhou plus B na druhou minus C na druhou lomeno 2AB. Dosadíme 100 plus 81 minus 121 lomeno 2 krát 10 krát 9, což je 60 180. Tento zlomek můžeme pokrátit 60 a dostaneme tak, že kosinus gamma je 1 třetina. Odtud snadno vyjádříme, že úhel gamma má velikost 70 stupňů a 32 minut. Druhým krokem může být vyjádření úhlu alfa. Použijeme synovu větu ve tvaru C lomeno sinus gamma se rovná A lomeno sinus alfa. Pak sinus alfa se rovná A krát sinus gamma lomeno C a po dosazení 10 krát sinus 70 stupňů 32 minut lomeno 11. Úhel alfa je pak roven 59 stupňům. Na závěr vypočítáme úhel beta pomocí součtu vnitřních úhlů v trojúhelníku. Beta se tak rovná 180 stupňů minus alfa plus gamma, takže 180 stupňů minus 59 stupňů plus 70 stupňů 32 minut a odtud vyjádříme, že beta je 50 stupňů a 28 minut.